Čau lidi, takže já vás zdravím a je tady druhý díl z naší multiplayerové série, a to ze serveru TechPlay, kde hrají hráči k Exiteru, ze kterých můžete vidět Spectre, Cooker a já a ještě vlastně, čekejte, já se podívám, aby ho neurazil. Jejda. Počkejte. Zdržuju video, ale tady, Gerzy se, já se ještě budu muset, ještě jsem si nezapamatoval ty jména, takže ještě jsme se tak nějak ani jakože nějak nebavili, tak třeba, nebo ne, prostě ještě, pardon, jsem je tak dobře nepoznal a ještě si nepamatuju prostě jejich jména. Tak, v tomto díle jsem se rozhodl si začat stavět vlastně dům. Uděláme takovou jednu část a já bych to potom dostavil za kamerou. Vlastně bude se jednat o stěny, asi myslím, asi jo. To bychom čas mohli stihnout. A pardon, já jsem ještě pořád nemocný. No dobrý, tak, tady jsem se dal vypálit ještě stone, který je na ten barák potřeba. V dole už jsme byli, tak a teď napíšeme ještě, aby věděli, že točím. Můžete pozdravit mé fanoušky. Sice vás zatím není moc, ale právě jsem se díval na YouTube, nebo předtím, než jsem začal natáčet, a je vás 12. Takže zase mě strašně podporujete a teď mám dobrou náladu, jenom z toho, že tam teď přibyli 2 odběratele dneska. Takže já vám moc děkuju za ty lajky i za ty komentáře. Pardon. Tak, už to bude lepší. Teplý čaj, mňam. Tak, vlastně, teď nevím, u čeho jsem skončil. Jo, že jsem nemocný, ne, to jsem říkal. No, už si nemůžu vzpomenout. Prostě se vrhneme na ten barák. Teď si vezmeme ten stone, co ještě byste tam mohli potřebovat. Já vám ještě neřeknu, co tam přesně stavím. To uvidíte brzo. Tady asi už nic. Jo, dobře, takže tady pořád si sem dávám ty semínka na ty stromy, aby to rostlo, protože to dřevo se taky hodí. A tady už jste určitě mohli vidět, nebo možná ne vlastně, tohle druhý díl a v tom prvním se ukazoval jenom tu vesnici. Jo, takže ty bogo. Teď nevím, jak to myslí, ale zdravím fanoušky a teď jsme se se Spektrem trošku no dobrý, tak teď přejdeme na to místo. Jo, já jsem vám vlastně děkoval za to, jo jasně, takže je vás 12, moc mi to udělalo teď strašně dobrou náladu, že vlastně už je vás 13 a ty komenty taky přibývají, lajky i zhlédnutí. Takže za to vám moc děkuju a určitě bude nějaký i speciál, třeba za 20 odběratelů, řeknu třeba za 20, no. Takže tak. Takže se určitě na něco těšte, něco vymyslím. Jestli budete chtít, tak možná udělám i vlog, ale ještě nevím, jestli odkryju svou identitu. Nebo aspoň jakoby obličej. A tady už můžete vidět i na minibabce, jak to bude vypadat. Je to takový čtverec a v něm vlastně v rohách jsou další takové 4 čtverečky. Tak. Nebudu to video stopovat kvůli tomu kašli, protože by to bylo akorát zdržování. No dobře, tady mám strašně moc prasat, tam je. Prostě já vždycky jdu, všechny tady vyvraždím a prostě jak jsem jdu potom, třeba někam odejdu na těžbu nebo tak tady jsou zase, ale tak to maso se taky hodí. Tak. Tady mám nachystané už věci na tohle vlastně. Takže teď vám tady nějak ukážu, jak tady pokračuju v té stavbě. Já jsem to měl vymýšlené asi nějak takhle, tyjo, zase ten kaš.
Je to hnusný kašel, nechtějte ho nikdy. Je to fakt svinstvo. Pořád kašlu. No, tyjo. A zrovna teď. No, takže pokračuju asi, nevím, jestli tady mám udělat, ale asi to udělám takhle, ano. Vždycky tady, aby to nevypadalo hnusně, že tady by bylo hned sklo, tak to dělám vždycky na tom druhém. Na té straně a dělám to po jednom, protože je to takové na design hezčí. No a uděláme třeba kolem dokola tu stěnu a můžeme udělat i podlahu. Teď jsem si zase neslopil, když jsem začal točit, ale já to nějak odhadnu. Tak. Já nevím, jestli to mám stopnout, nebo, ale ne, dobrý, to bude dobrý. Já se za to omlouvám, ale tak když je někdo nemocný, tak prostě byste mi měli spíš litovat, že jo. Doufám, že mě dobře slyšíte. Já nemám zaplé hry v Minecraftu, protože se bojím zase, že by to bylo moc, ale tak trošku to dát můžem, třeba to nejde ani slyšet. No, já to nebudu riskovat. Ono, tak zvuk dřeva znáte, že jo, tak jako nemusím tady ten zvuk jakože zapínat, protože by to potom vás třeba mohlo obtěžovat, že by to třeba řvalo na hlas moc. Já už něco slyším teda, takové cvrdlíkání. Ale tak nevím, jestli to bude třeba v tom videu hlasitější, já zase budu muset se... Tyjo, fakt se omlouvám. Fuj, to je hnus. Jeda, proč si dělám čestku? Já jsem si chtěl udělat tohle. Nějaké ty bloky, protože si myslím, že ty bloky takhle kolem třeba i, jo, jsou docela jakože ujdou, nebo tak, prostě, že se mi tam líbí. Takže můžete třeba napsat do komentářů, ale nevím, jestli bych to předělával, protože tady už toho je docela dost těch bloků. Už jsem tady vlastně začal, celé jsem to udělal dookola, jenom to vyplnit takto dřevem tu podlahu. To bychom mohli udělat. A plány tady na tento dům mám takové, že vlastně v jednom tom čtverci ty vogo. To je hnus. No, dobrý. Takže, takové mám plány, že v jednom tom čtverci třeba tady bude enchanting. Potom tady bude třeba ten. Já to stopnu, prosím vás. Já se musím pořádně z toho dostat. Tak, jsem zpět. Asi to budu stopovat, protože v tom videu to nevypadá pěkně. Ale to bude asi samé stopování. No, chtěl jsem říct, že vlastně tady v tomhle bude třeba Nether portál a v tady tom třeba budou ty stroje, v tady tom bude, já nevím, co třeba. Tyjo. Já nevím, jestli to má vůbec dneska cenu. Protože tohle se vám asi určitě nebude líbit, ale tak určitě to nějak ohodnoťte to video. Já za tu nemoc nemůžu, určitě napište, jestli mám točit, když jsem nemocný, nebo mám se včera, se to zlepší. Mně to jako nevadí, že se vykašlu, ale tak jestli vám, jo, tak to napište. A tak, takže tady to můžeme teď pěkně dostavit. Ono já už nevím ani, co bych říkal. Když byste měli na Facebooku v přátelích Exio stránku, tak tam vlastně on natáčel takové první video vlastně, kde jsme se sešli všech 5 vlastně. Takže se na to určitě podívejte. Udělal jsem tam pěkný fail. Nebo ne já spíš, ale tak trošku Spectre mě zhodil do díry od Quarry. Quarry je vlastně to takový těžící stroj, který vlastně těží sám
od vymezeného místa si vymezíte místo a on těží až na bedrock. Takže to je určitě výhodné. Já teď nevím, jestli se vyspíme, protože... Nebo oni se všichni odhlásili? Ne. Já se namrknu tady, co mi někdo píše. Já mu tady napíšu. Natáčí. Tak, je to vyřešené. Left the game, ano. Tak, on se určitě Cooker vyspí. Chvilku počkáme. Tento díl bude trošku nudnější, ale já myslím, že postavit si barák je hodně důležité, protože dělat si někde v té vesnici, v nějakém baráku, nějaké stroje, nebo už ty pece a tak, a pak to znova přenášet, to se mi zdá podle mě dost složité. A tím, že to postavím až sem do baráku, tak si ušetřím hodně času a hodně práce si ušetřím, takže ono je to jako docela výhodné počkat až do toho domu. Těch half bloků tady bude ještě potřeba hodně. Tak. Začal jsem točit, no už tak 10 minut. Můj typ je 10 minut, že už natáčím. Takže, počkej, tady to taky mohlo být. Já už tady plácám prostě tam, kde to má být. Ty half bloky. A uděláme si ještě další, podívej, tady bude hodně zapotřebí. Ten stone už potřeba nebude, takže to se tady může vykraftit ze všeho. No, ten stone jsem vlastně potřeboval jenom na tady tohle, na ten, jak bych to řekl, jak se tomu nadává. Teď si nemůžu vzpomenout, prostě na ten, jakoby takovou nástavbu toho domu. Takový základ, jakoby. A teď už vlastně ta zeď je z těch half bloků a je vlastně ještě z toho dřeva a ze skla. Ještě nevím, z čeho budu dělat střechu, ale buď udělám z těchto čtverců věže, a nebo je prostě udělám jenom takové přízemní, prostě takové jenom na ten enchanting a střecha, a nebo tu střechu bych udělal třeba ze schodů z dřevěných nebo tak. Protože ty schody nahoru mám vymyšlené někde tady uprostřed, takže se dostanu vlastně do těch věžek, bych se dostal z každého vlastně patra. Já plánuji jenom teda jednopatrové. Jakože přízemí a ještě jedno patro tohoto velkého čtverca. A potom buď ty věžky, nebo to zakončím střechou a bude vlastně pokračovat jenom tento velký čtverec. Tak to už to máme, super, tak to jsem zvládl docela dobře, takže ty to už nebudu potřebovat, ale do té stěny už nebudu potřebovat bloky, ale na tohle budu potřebovat. Na ten, no taky, prostě to je takový rantlík, nebo já nevím, jak se tomu říká, nejsem žádný architekt, ale prostě a jednoduše, mně se tohle líbí a určitě napište do komentářů taky svůj názor, jestli se vám to líbí, protože vlastně točím pro vás, takže je to docela důležité. Můžete napsat třeba, co by ještě v tom baráku mohlo udělat. A jo, ještě sklep, to jsem zapomněla říct, ještě sklep, ve kterém bude taková strojovna, hlavně na energii a solární panely, pardon, solární panely budou vlastně na střechách tady těch čtverců. Pardon, já to zase tak jsem zpět, ještě jsem si něco vyřídil, takže se to hodilo. A teď to tady nějak dostavíme, jenom asi tenhle rantlík kolem. A půjdeme se podívat do mého dolu a zkusíme najít třeba diamanty, protože v té první sérii mi tam někdo psal, že jsem jakoby pomalý a že to neumím hrát a že ve čtvrtém díle už bych měl mít prostě barák a tak a všechno, ale to už jsem říkal v LPčku, normálním singlu, že já nespěchám, já mám času dost, těch dílů může být klidně 100, jo, takže nevím, proč bych hned v 5. díle měl mít prostě nějaký hrad, nebo já nevím co, prostě nějaký komplex velký, upravený, nadizajnovaný, když mám prostě, není kam spěchat. Takže to ti tady říkám, že nemám kam spěchat a je to naschvál, že ve 4. díle jsem zakopaný v díře, v jeskyni a snažím se schánět suroviny.
A navíc, ještě já nevím vůbec vlastně, nevím, kde se mám zabydlet, takže ona je to další otázka tady je na vás, nebo nevím, jestli jsem už říkal v tom singlu, ale můžete mi napsat, kde mám bydlet, nebo aspoň třeba nějaký malý návrh, určitě se bude hodit a tady mi to nevyšlo. Ježišmarja, já jsem tady přece přemýšlel. Tady jsem to už, jako já jsem si to zkoušel v kreativu, nebo prostě v té světě a došel jsem na to, že by bylo dobré si tady nedělat okna, ale udělat tady stěnu. Udělat si tady stěnu, protože tudy bych z vrchu z těch střech bych sváděl těmahle stěnama, tamtou a tamtou, bych sváděl ty kabely dolů do sklepa. Protože jiná cesta jakoby tady není, protože když tady máte prostě ty skla po jednom, tak vlastně tady neschováte ten kabel, že jo, ale když potom nařežete třeba to dřevo, tak to se potom dělá mnohem líp. A schovává se to mnohem líp a tak dále. Ale to vám potom ukážu, až to budu designovat, nebo až budu svádět ty kabely prostě dolů. Ještě si zajdem pro dřevo. Nevím, jestli to už mám v offscreenu dodělat, ale určitě počkám na váš názor s tou střechou, protože s tou si opravdu nevím rady. Takže určitě napište a o odběratelích jsem už mluvil, ale stejně prostě vám ještě poděkuju za to, že tam píšete kladné komentáře, lajkujete ty videa. Prostě já pořád teď jakoby sleduju ten e-mail a tak a dívám se, jestli zase někdo nepřibyl, nebo jestli mi někdo napsal nějaké hodnocení k mým videím, protože já to ještě jako tak neznám. Teď jsem začal točit, vlastně třeba když udělám nějakou chybu, jakože třeba uploadnu video, jak to bylo s tím MPčkem, nebo počkat, s čím to bylo? Jo, myslím, že jo, s tím 0. dílem pilotním na tomto serveru. Že jsem tam prostě nahrál takový nepovedený záběr první. Tak to prostě, mně se vždycky ukládá to video do složky jakoby movies a já jsem to zapomněl smazat, když jsem to blbě nahrál a vlastně potom, jak jsem to renderoval, tak jsem to označil všechno. Takže tam byl ten problém, ale jako vzali jste to docela s humorem, takže to mě taky překvapilo, já jsem myslel, že mě vyhejtujete, že s tím neumím zacházet a tak, ale jakože musím vás pochválit, že mě to i jakože že jste nám napsali prostě smajlíky, že jsem udělal fail a tak, tady prostě zase jsem se zakecal. No, já to tam zatím nechám, ale tak Silk Touch asi mít nebudem, takže to nám můžu klidně zbořit. Tady jsem to zase pokazil. Určitě mi napište třeba, z jaké hry bych měl ještě točit, ale já mám nejradši Minecraft a vlastně určitě asi bych si nekupoval žádné hry. Já teď vlastně jako ani nemám moc peněz, jsem úplně švorc, takže ani na žádnou hru nemám. Takže třeba napište něco, co je třeba na superhrách, nebo třeba jak hrál Gogo, na těch webgames, ty ovečky, nebo tak, můžete mi napsat. Třeba jestli najdete nějakou dobrou hru, kterou hrajete a chtěli byste mi napsat, že je dobrá a ať ji zkusím třeba natáčet, tak to taky určitě uvítám, ať mám třeba i ty 3 série, protože 2 málo, ale zase kdybych měl jenom 1, tak ono bych zase, jakoby teď jsem na to přišel, že když natáčím jenom z jednoho, tak vlastně vás to nebaví, ale když je to zase něco jiného a ta druhá série, třeba tahle, tak doufám, že se vám tahle bude líbit, víte, prostě ty technické mody, ty by vás mohly bavit, třeba aspoň některé. Takže to doufám, že taky nějak ohodnotíte, jestli to byl dobrý nápad se dostat na tento server. A chtěl bych poděkovat vlastně mému bratránkovi, který mi poslal video, že vydal ten exi, že vydal to video s tím o tomto serveru, že chce spustit, tak tím tomu strašně moc děkuju, protože kdyby mi to neposlal, tak tady teď nejsem
A Exi mu strašně moc děkuju, že mě vlastně vybral na tento server. Takže tím ti děkuju, Exi, a určitě ti přeju hodně odběratelů, hodně lajků a zhlédnutí a prostě takovou tu youtuberskou kariéru dobrou, aby se ti dařilo. Ale to nepřeju jenom Eximu, to přeju všem vám, co natáčíte videa. Nebo třeba co děláte, co vás baví a tak. Takže, tyjo, to už mám docela dlouhé video, takže já jsem se tady zakecal trošku. Ale ono je to nakonec možná dobře, protože ten mining bychom udělali až v dalším díle. Takže to by bylo všechno pro tenhle díl. Vlastně doufám, že se vám líbil a určitě se těšte na další z tohoto serveru nebo z naší singleplayer série. Takže ahoj!